českém znění dále účinkovali Tomáš Juzička, Otakar Brousek starší, Daniel Rous, Hana Kolářová, Bohdan Tůma, Julie Alexandridisová a další. Překlad Olga Pavlová, zvuk Martin Václavík, produkce Jana Trefná, dialogy a režie Jiří Kvasnička. Českou verzi pořadu Procet 21 společnost s ručením omezeným v roce 2002 vyrobila Česká produkční 2000 AS.